Ahoj, friends, a vidíte zpátky u další části naší krásné série ze hry Spelunky 2. Minule, pokud jste neviděli předchozí díl, tak jsme se dostali poměrně daleko, měli jsme obrovský progres, dostali jsme spoustu nových věcí, novou lokaci, víc teoreticky nových lokací, zkrátku jsme si novou odemkli, takže vynikající part. Doufám, že ten dnešní part bude přinejmenším stejně kvalitní jako ten předchozí. Trošku o tom pochybuju, ale uvidíme. Mimochodem, to se vám ještě neukázalo, vy si můžete povídat s těmi lidmi, kteří tady máte. Ano, měli jsme velký progres na našem posledním runu. Já všichni tam řeknu jedno a to samý, koukám, ale můžeme se s těmi povídat. Si tam řeknu jedno a to samý, ale je to aspoň takové roztomilé. Já asi neřekneš to samý, ne? Ne, všichni jsou strašně šťastní, že jsme udělali progres. To je fajn. Dneska asi začneme přímo v dwellingu, jak se teda říká dolů oficiálně. Nevím proč, prostě jsou to pořád doly. Aspoň pro mě v mém srdci to budou vždycky doly. Protože už jsme dlouho nezačínali. Dneska se pokusíme udělat nějaký progres přímo z těch dolů. Já tomu si budu říkat doly, mě to nezajímá. Má to být ze dwelling, ale já tomu budu říkat doly, protože je to úplně ta samá lokace, skoro teda jak v jedničce. Montyho, to je minulý díl jsem krásně říkal Monty a už zase mám tendence říkat Spunky. Když to Spunky není, je to Monty. Tak, to se mi vůbec nelíbí, tahle situace, je tady nějak až moc věcí najednou teda, ale nějakým způsobem jsem to dokázal projít, aniž by mi něco zasáhlo, takže za mě dobrý začátek, snad se vydržíme v tomto tempu i nadále, ještě o tom silně pochybuji, vzhledem k mým zkušenostem z natáčení této hry, vždycky, když řeknu, že to jako vypadá dobře na začátku, tak se to nějak zmrví, uvidíme, jestli to zmrví tentokrát, na prvním patře to nebude, překvapivě. Ještě možná jo, akorát já tady hodím tohleto nahoru, tak. Protože chci samozřejmě vzít toto, aby jsme měli trošku víc peněz do druhého patra, to se vždycky bude hodit. Tak zda narazíme na dobrý shop, nevím, ale už naléčíme 3 minuty a ani jenom jsem neumřel, takže myslím, že to je jasný posun od předchozího partu, kde jsem umřel za minutu a půl víceméně, takže jak vidíte, dneska bude dobrý den, ve Spelunky a dneska se dostaneme dál než kdy předtím. O tom mírně pochybuji, protože bychom museli dojít až do druhého patra Neo Babylonu. To je vysoký cíl, který se momentálně kladu. Ale jako nikdy nevíme, že jo, může dostat nějaký god run, může dostat spoustu dobrých itemů a to nám může zásadně pomoct v tom dostat se dál. No, nebo taky budu mít obrovskou smůlu, nedostanu nic a umřeme během 5 vteřin. Všechno je možné, proto je ta hra tak skvělá, proto se na to tak rádi koukáte, že jo, protože vy nikdy nevíte, co se stane. V jednu chvíli můžu hrát jako pravý bůh, můžu všechno zvládat, porážet nepřátele a najednou za 2 vteřiny budu mrtvej. Možný je všechno. Tady se mi úplně nic 100% nelíbí, abych řekl pravdu. Asi si ušetřím peníze do dalších pater, kde snad bude něco trošku lepšího. Máme tady šanci dostat u Jedi, ale musím nejprve najít, kde je a já se nevzpomínám, že bych viděl ten vstup, jo, neviděl, protože ten vstup je tady. Taky je tady Monty a teoreticky myslím, že bych měl být schopný ho dostat do oltáře, ne přímo jako do cíle. Když dám bombu sem, tak to nebude fungovat, ne? Nebo bude fungovat? Hele, já to zkusím. Co, jako nevím, že přijdu o jednu bombu, to mě až tak jako nezničí, ale bych jako chtěl dát nějak sem, ale jo, přesně takhle jsem ji chtěl dát, ano. To jsem tak nějak chtěl, ano, to jsem tak nějak víceméně chtěl, ale koukám, že se mi to stejně jako dobrý, no, akorát budu se použít ještě jednu bombu a asi ještě jedno lano, protože jinak to bohužel nepůjde. Což mě trošku mrzí, ale nic s tím neudělám, já prostě chci nějaký item od Kali a já ho dostanu. Nevím, jestli mi bude k něčemu, ale já ho chci. Hlavně nám to dost pomůže v tom, že můžeme pak získat kapalu, což je ten hlavní cíl toho, proč toto provádíme. Skeleton Key ale není vůbec špatně, jsem si vůbec nevšiml toho netopíra z nějakého důvodu, on byl asi zakrytý tím textem, ne? Doufám, že byl zakrytý tím textem, to by bylo strašně trapný, že jsem do něj naběhnul. Snad byl zakrytý tím textem. Dobře, to se mi úplně nepodařilo. Fajn, nevadí. Furt máme 4 životy. Máme 4 životy a už jsme ve třetím patře. Je tady opět pes. Ne úplně na dobrém místě, protože takhle velmi snadno bude zasažený tím šípem. Ale to by ho nemělo, myslím, zabít, takže no, nezabilo ho to, výborně, to jsem přesně chtěl. Problém, že máme už jenom jeden šíp, to se mi úplně nelíbí. Teda šíp, jedno lano. Viděl jsem oltář dole, nebo mě mátl můj zrak?
mátl, to byly jen tady ty malůvky, já už jsem myslel, že to bylo něco lepšího, ale bohužel to není nic lepšího. Oltář to není, jsou to jenom malůvky. Malůvky mě moc nezajímají upřímně. Mě zajímá jen a pouze, pokud by se objevil oltář. Ten by mě ale zajímal naopak velmi. Aha, tak nezajímal, protože pes právě umřel. Dobře, už mě ani ten oltář nezajímal. Respektive jo, furt tam můžeme dát aspoň to jeho tělo. Dostaneme z toho aspoň něco, i když to nebude moc. Jenomže to by tady musel nějaký oltář být a tady fakt žádný oltář není. Ale viděl jsem toho, viděl jsem krocanáře a vidím dva krocany, takže možná se nám konečně povede oba dva ty krocany k němu dostat. Poprvé za celou sérii. Já nevím, co to dělá, myslím, že se to tam odemkne nějaká místnost, ale nevím reálně, jestli je to nějak užitečné nebo ne. Dobrý, nebo taky umřeme hned, protože ano, protože prostě dostaneme stun lock, ale dobrý, hele, mám sice jeden život, ale žiju. A to je důležité. Takže se bereme krocana, nějak. Kdybych ho nedostanu nahoru, to je docela problém. Že to bych docela potřeboval. Tak nedostaneme krocana. Dobrý, no tak prostě krocanáře nikdy neuděláme v této sérii. Teda jsem myslel samozřejmě, že nikdy nedoneseme ty jeho krocany. Já jsem si myslel, že nepovím nás půjde. Ale jako zkusil jsem to, aspoň to něco zajímá, co tady je. Aspoň jako pro zábavu. Ale tam je nějaký skrytý obchod. To je docela cool, má tam plazma kanon. To je docela pěkný, no, že tam se nedostanu. Dobře, takže krocenář má jenom tohle u sebe. Jako myslím, že nic moc, ale teď musíme nějak o něj utíct. Aha, tak to se mi v zásadě nepodařilo. Nevadí, aspoň víme, že je úplně k ničemu v zásadě. Nebo se mi to přišlo teda, že to jeho místo bylo úplně k ničemu. V zásadě jsme tam dostali 3 lana a to je všechno, takže... Čekal jsem, že nám dá nějakou lepší odměnu. Ale fajn, aspoň příště že se nemusím nějak extrémně snažit ty krocany pro ně dostat. Tohle je třeba vynikající start z tohoto ranu. Spajšu se v první bedně a tamhle je hned druhá bedna, která může obsahovat další famózní předmět nevídaných kvalit. Takže se k ní rychle podíváme a zjistíme, že tam jsou 3 lana, dobře, tak to není úplně nevídaných kvalit, ale je to aspoň předmět. Lepší než vůbec nic a tady je dokonce ještě k tomu Monty na poměrně krásném místě. A teď, kdyby přišel oltář, tak by to bylo nejlepší první patro v historii této krátké série. Není to dlouhá historie, ale bylo by to nejlepší první patro za tu miniaturní historii. Ale tady máme mírný problém. No, ale máme 7 lan, takže já si klidně použiju jedno lano, abych se zbavil toho s arrow trapu. Nebude mi to dělat žádný problém. Bohužel tady oltář není, takže Monty tentokrát výjimečně přežije. Pro něj dobrá zpráva, pro nás trošku horší zpráva, ale není to úplně špatná zpráva. Protože aspoň z toho budeme mít jedno zdraví. Jo, aspoň budeme mít jedno zdraví, ano. Sice no, teda o jedno zdraví míň, ale jenom o jedno zdraví míň. Ne o dvě. A to se taky počítá. Není to žádný zázrak, ale je to lepší než co? Lepší než nic. Přesně tak, vážení. Přesně tak. Tak jo. Já mám si spike shoes, než se nám budou významně hodit. Tak, je to tu opět. Tentokrát se můžeme pokusit mu je získat legitimně, ty krocany. Tamhle je jeden. Vůbec nevím, kde je ten druhej. Jo, já už vím, kde je ten druhej, fajn. Dobře, no tak bohužel mám pro ně špatnou zprávu, ale s tím už nic neuděláme. Zkusím si koupit kompas, protože pokud se nepletu, tak kompas nám ukazuje východ a teoreticky by nám mohl ukázat i kde je černý trh i bez účet AI, protože já mám pocit, že nám to pak ukáže oba dva ty východy. Hele, tady někdo nese psa, nevím teda proč, ale já si ho vezmu k sobě a přenesu ho do cíle, protože já potřebuji další zdraví, tak nebo taky umře tady, že jo. Možná neumře, jo, tak umře asi, protože tohle to nemůže nikdy přežít, ale počkej, může to přežít, yes, let's go. Já bych ho ideálně měl hodit tady do toho, ano, přesně tak, teď on bude uvízlý v té pavučině, takže já skočím tady na toho. Vynikající, vážení, tomu se říká profesionální gameplay této hry. Tak, vidíte, jak už jsem šikovný a chytrý, že už nestojím úplně u toho, když do toho švihám, aby mě to nezabilo, jako v prvních dílech, kdy jsem s tím měl obrovské problémy. No jo, ty zkušenosti s touto hrou sejš vypadlo výborně. Ideální spawn, ještě si vezmu tady toto, ten kámen a jdeme dál. Excelentní. Tak, tady hned máme truhlu úplně krásně snadno dostupnou. Dostaneme další 3 bomby, no vážení. Já myslím, že už se začínám trošku zlepšovat.
Ne, bylo moc, jo, není to, že bych teď najednou dohrál celou hru, ale musíte uznat, že už mi to jde určitě líp než v prvním partu. Jo, možná jsme se ani nedostali ještě ani z dolů. Já to beru na vědomí, ale na druhou stranu, ten gameplay v dolech je skvělý, dokud neudělám nějakou stupidní chybu a neumřu, ale do té doby, dokud ji neudělám, tak vždycky to vypadá, že vím, co dělám. Nemůžete říct, že ne. Užida je zde, já si ho vezmu, teda vezmu si jmenovat ten klíč a budu doufat, že nebude, jo, tamhle je super, tak to je poměrně dobrý spot, není to vůbec špatné. Ty bomby se mi velmi hodily, jo, já se je koupím. 17 bomb se bude určitě hodit, ještě bych ideálně měl k ním dostat pastu a bylo by to úplně dokonalé, protože potom můžeme dělat velké věci. Ještě nevím jaké, ale budou velké. Tak, minimálně nám to pomůže s finálním bossem, až se k němu dostaneme. Což bude zcela jistě v tomto ranu. Ale máme 17 bomb, takže já klidně jednu použiju, abych se dostal k psovi, doufám, že ho to nezabije, ale nemělo by, myslím, takhle, no, super. Považ se, mě žádný krtek dneska zabíjet nebude. Nebude prostě. Má smůlu, já si nenechám dát hit krtkem, tentokrát ne. Podívejte se na to, vážení, level 1-4, jsme na boss levelu a máme 5 zdraví a 16 bomb. Takhle se to dělá, takhle se to hraje. Ne jak ty první party, kde jsem najednou umíral úplně ze stupidních důvodů, vážení. Takhle hraje pravý profesionál této hry, pravý veterán jedničky. Tak, teď máme samozřejmě problém. Problém je tady ten krtek. Ideálně bych po něm hodil tady tu lebku, abych ho donutil, ano, se odrolovat do háje. Hodím po něm bombu a zabiju ho. Nebo se to tentokrát zase nepovede. Povede to. Hele, já nechci nic říkat, jo. Ale vidíte to? Vidíte to, jak mi to jde? Nevím, co se děje. Asi bude nějaké zvláštní erupce na slunci, protože mi to jde nějak až podezřele dobře. Nechci to úplně zakřiknout, ale bude mít 7 zdraví, pokud teda, dobře, nebudu říkat, že bude mít 7 zdraví, to ještě není jisté, to je jedna z teda rozhodně jistá není, protože jsem schopný všeho, ale s největší problém, jestli bude mít 7 zdraví, budeme mít 7 zdraví a jdeme do džungle. Možná dostaneme konečně i černý trh, tam jsme ještě stále v naší sérii nebyli, ale jestli jsme někdy měli šanci se k němu dostat, tak je to rozhodně v tomto ranu. V žádným jiným jsme neměli takovou šanci jako v tomhle. Ale ještě tam nejsme, takže já radši nebudu říkat vůbec nic. Protože tohle je spelunky, kde jedna jediná blbá chyba vás může stát život, ani nevíte jak. Dobrý, tak ty nevím, co budeš teďko dělat, no dobrý, vyhodíš mi nějaký zlato, to mě fakt zrujnuje, když mám 21 000. No, na tebe teďkon kašlu, sice mám hodně bomb, ale já si je chci pro jistotu šetřit, protože nikdy nevím, kde budu potřebovat. Mm-hmm. A tamhle máme velkého pavouka, což je excelentní, a tamhle máme oltar, což je ještě víc excelentní, takže možná přece jenom budeme obětovat. Když budu na něj, jo dobrý, když budu nad ním, tak mě nezabije, to je dobře. Tak, hodíme k němu bombu, dostaneme pastu, která doufám, že nespadla k té masožravce, ale spadla úplně někam do háje pro změnu, to nevím, jestli je lepší nebo horší. Tak, ideálně bych teďkon chtěl osvobodit toho psa, já si můžu ho zabiju, už vím, jak ho zase zabiju. To bych ho nemusel zabít. Tak nic. snaha byla. Můžu tam obětovat mrtvoly, jenomže to bych tam tím strávil půl dne a myslím, že do té přišel duch a zabil mě. Takže já nebudu prostě riskovat. Ale užadej bych mohl tak nějak prohledávat, mohl bych ty levely procházet trošku podrobněji, abych náhodou nepřišel o černý trh. Ale já myslím, nevím to úplně jistě, ale myslím si, že ten, no hele, nového nepřítel jsme zabili. Ale myslím si, že ten kompas by nám měl tu cestu ukázat. Ale jak říkám, nevím to úplně 100% jistě, no dobrý, no tak ta pasta nespadla sice jako úplně nejhůř, ale že by spadla nejlíp, to si taky říct, zcela nedá. Už jsem viděl lepší spoty, kam by to mohlo spadnout teda. Dobrý. Dobrý. Excelentní, tak. Tak jo, máme spoustu bomb, máme pastu a jsme v levelu 2-2. Tady by mohl být černý trh. Na prvním levelu se myslím nikdy neobjevuje. Aspoň vím, že se nikdy myslím na prvním levelu neobjevoval, ale tady už ta šance myslím nějaká je. Takže budeme opatrní a budeme si dávat pozor. Teď jsem nedával pozor a nevšiml jsem si tam té pasti, takže dobrý začátek jako mého dávání si pozor.
Tak. Výborně, že budeme tudy radši. Ale jo, on tady je, už vidím dvě šipky. Teď jsem si teďko všimnul. Teďkon která je která, ale toť otázka. Vzhledem k tomu, že Jedi furt nepípá a už se v tom blížíme k tamtý, tak typuji spíš, že to bude ta druhá, ta, která ukazuje nalevo. Takže spíš bych se odhodlal jít tam. Když teď nevím upřímně. My se tak nějak jako k tomu blížíme a furt to nějak, jo, dobrý, no, tak je to ta druhá, fajn. Tak je to ta druhá, tím pádem půjdeme asi tady tudy, počkej, tady tudy se nikam nedostane. Jo, tak tady tudy nejdu, to vypadá jako jistý nástroj smrti. Takže spíš bych to viděl tak, že půjdeme nějak tudy. Jo, to si fakt pomůžu. No jo, aha. Ono to ukazuje nějaký východ z černého, jo počkej, už pípá, už ho vidím. Ono koukám, nedává žádný zvukový signál, jako vidí. Jo, dává, to je tady to. Už ho asi vidím, to bude tady to možná. Podle mě to bude tohle. Aha, tak to není ono. No tady někde je. Teď zkusíme takhle. Ah, tady je. OK. Vážně tady musím použít lan. No, dobře no. Hele, jsme na černém trhu, další novinka. Další novinku tu máme. Vítej na černém trhu, jo, dobrý, je tady 4 lístek, to mě těší, to mě hodně těší, už jsem myslel, že tady budu muset ještě speedrunovat. Ale nemusím speedrunovat, tak fajn, zase nějaká nová lokalita, zase nějaká nová postava vážení. Trošku se obávám, že ta postava zabije ty prodavače, doufám, že toho není schopná, protože to bych byl velmi nešťastný. Na to se mě možná teď zlepšili trošku tu umělou inteligenci, protože zatím se nám ani jednou nepovedlo, že by ten Hired Help něco zabil. Tak vůbec nevím, jak je pointa černého trhu ve dvojce. Nevím, jestli je jo, tam tady Hedget. Stojí 40 000, na to nemám a určitě to bude item sloužící pro postup někam do nějakého secretu. Což já teďkon úplně neplánuju jít do secretu, já plánuju teďkon zase co nejdál. Kápy určitě chci, protože to je super item. Boomerang mám, ten nepotřebuju, víc bomb teoreticky taky nepotřebuju, lana bych potřeboval, to bych potřeboval docela dost nutně. Ale typu, že to tady určitě nebude, protože já takové štěstí nemám. Hoverpack, ten byl taky hrozně dobrý, ten bych si mohl koupit, ale. Hoverpack bych si teoreticky mohl koupit, ale jo, tamhle ještě to, tamhle je bedna s bombama, to možná bude ještě lepší. Hele, vlastně já mám kápy asi bude lepší. No vlastně ty kápy už mám koupenou, takže úplně bych to nějak nehrotil, ale lana určitě chci, lana potřebuju nutně. Koupím si víc bomb, protože ty se tak vždycky budou hodit. A tím pádem asi skončíme černý trh, jako, no, možná ještě Montyho bych mohl vzít. Ale nevím, jak funguje ten východ tady. Jo, to je prostě východ úplně někde jinde. Ok, Montyho bych si mohl vzít, ale. To bych si mohl vzít. Já tady nemám, jestli ten duch nepřijde po 4 minutách, tyjo, takže doufám, že to stihnu se vrátit zpátky pro ten boomerang. To bude normálně operace rychlá akce, tohleto. Ježiši, kde je až ten východ? Nevím upřímně. A tady je, ok. Tak fajn, dáme Montyho sem. Dobře, že teď podle mě přijde ten duch, což je zajímavé. Nevím, jestli to fakt funguje, ale myslím, že to také funguje, ne? Ne? Ne, tak nepřijde, bo možná nepřijde už nikdy. Je to možný. Bylo by to super, kdyby nepřišel už nikdy. No, toto je můj zatím můj run všech ranů, tyjo. 8 zdraví, 26 bomb, 12 lan a jsme na levelu 2-3. Z dolů. To je poprvé, co jsme se dostali z dolů, podle mě takhle daleko. A doufám, že to tak i zůstane. No, jako Moon Challenge zní lákavě, ale reálně nevím, co bych tam pořádně dělal, takže na něj asi kašlu. Jako mohu se pokusit dostat ten luk a šíp, ale podle mě to nebude tak důležitý teďkon, protože mám ten boomerang a boomerang se mi zatím docela zamlouvá. Dobře, děkuji ti, můj pomocníku, za pomoc. Od toho taky ty můj pomocník jsi, že? Teď už těma levelama tak nějak prolítávám, protože reálně úplně nevidím důvod, proč bych se měl snažit něco získávat. Teď mám fakt hodně věcí. Tmavý level je trošičku jako špatný. Tak jsem si vůbec té pasti nevšiml, OK. Tak tohle to bylo štěstí, že jsem nahodil ten boomerang, to by mě jako extrémně naštvalo. Kdybych umřel tím, že mě sklapne past v tady tom ranu, tak to bych byl extrémně rozhořčený
Ale naštěstí nemusím zatím být rozhořčený, ok, to se mi taky vůbec nelíbí tady ta pasáž. Vlastně se zatím vůbec jako nelíbí tady ten level celkově, ten mi připadá jako velmi, velmi nepříjemný, tento jaký zákeřný. Už jenom čekám, co mi tady zabije na tom levelu. Nevím, co to bude, ale mám se, že to něco bude. Typu nějakou past zase, který si nevšimnu. Protože těch pastí je velmi, no tak to je nejhorší věc, co to je. Uděláme to asi snadno. Ano, uděláme to přesně takhle. To je jako úplně nejbezpečnější varianta, kterou můžu provést. Tak. Aha. Tamhle už nějaká past sklapla, další past, ne to nebyla past, to byly jenom bodláky, ale nevadí. Jako zatím docela dobrý, no. Ale musím říct, že tady ten level teda si nebere žádné servítky. To je hrozný level, co to je? Ale dobrý, jako žijeme. Žijeme, postupujeme a žijeme. Běžet jako nemám louč a to není vůbec dobrý, protože já vůbec ten, co tady je, že jo. Ještě tam je zase opice. Dobrý, opice skočila na bodláky, to je pozitivní. To je pozitivní? Yes, jsme u Olmeka. Jsme u Olmeka, vážení. Z dolů. To je poprvé, co jsme u Olmeka z dolů. No tak hele, musím říct, že našemu pomocníku vůbec nevěřím, že se dostane takhle, jako daleko za Olmeka. Já myslím, že Olmek ho totálně zdeklasuje. Když on nežije? On umřel nebo jako jak? Nebo prostě tam bude ležet a nebude se vůbec jako vměšovat do našeho tady boje, nebo jako jak si to mám, vysvětlovat, že tam prostě tak sedí a nic nedělá. Nevím. Reálně nevím. Se mi vůbec nelíbí, co teď tady provádím. Už tady máme hodně málo místa na manévrování, na druhou stranu, my nepotřebujeme místa na manévrování, že jo. Vidíte, jak už jsem se dokázal i zlepšit v tom Olmekovi. Normálně mnohem lepší skill teďkon mám v něm. Fajn, tight pool. Jo, dobrý, on bude pořád s náma, to je dobře. To je dobře. Fajn. Tight pool z dolů rozhodně nebyla věc, kterou jsem čekal, že dokážeme. Tohle třeba nejhorší věc na světě. Reálně tady to prostě vybombarduju a půjdu jinudy, protože na tohle to fakt... OK, tohle bylo zajímavý. Na tohle fakt nemám, bych šel kolem tamhle toho klepeťáka, no tak tohle je fakt vynikající, to jsem si fakt pomohl. Kolik toho tady je? OK, nič, ano. Totální destrukce. Tady je zase ten... Ir, hele dobrý, vem nám psa, dobře. Já vůbec ten, co se děje. To je takový chaos tady. To je strašný. Jako náš pomocník z černého trhu zatím docela deklasuje všechno, co se mu postaví do cesty. To je dobrý, jako s tím nemám žádný problém. Vím, že teďkon byl ale bohužel otrávený, takže má asi trošku smůlu. A brzo umře, nevadí. Tam byla nějaká, jo, oni se to vypadli lana, už to vidím. Z té bedny, tak. Lana si vezmu a jdu dál. Nic mě nezajímá, já prostě jdu, ježiši, OK. to se mi vůbec nepovedlo, já jsem chtěl zabít bombou, ale to se mi jako úplně nepodařilo. Tak, možná aspoň jedna bomba ho zabije, jestli ho nezabije ani jedna bomba, tak... Já myslím, že ho reálně nezabila. Dobrý, jak už umřel, fajn. Takže jsme zase sami, hele tohle je úplně úžasný. On ho to zabije, pomalu ta tiki trepa, tak to miluju. Nejlepší věc na světě tohleto. Víc bomb. Ale já na ně mám, tak si je koupím. Jako víc bomb je věc, kterou si vždycky koupím. Protože jestli se něco vypadí v této hře mít, tak je to víc bomb. Nikdy v této hře se nedostane do situace, kdy si řekne, že máte dost bomb a že víc bomb nepotřebujete. Protože nic vám nepomůže tak dostat se skrz levely, jako třeba tady, jako víc bomb. Jo, tady jsem to sice mohl obejít celý, ale já mám víc bomb. Ano, přesně tak, vážení. Přesně tak, mám víc bomb, takže to bude úplně easy, že jo? Zcela jistě. Ach jo. Výborné, nevadí. Žijem, a to je hlavní. Možná bych chtěl psa dostat do nějakého cíle teďkon, protože naše zdraví na tom není tak dobře, jak bych chtěl. Dobrý. Vyhnul jsem se obojema krabům.
extrémně. A teď to bude až úplně dolů a teď tam už bude někde konec. On je sice úplně na druhém konci, ale to nevadí. Tak, super. A ty konečně ty umři, prosím. Ježiš, to je ten level s tou lávou? No tak to ne. Jo, ok. Vůbec reálně jako nevím, co budu dělat, aby mě to nezasáhlo. Asi tohle. Mhm. To je úplně vynikající, úplně excelní, co teď mám asi podle vás dělat. Mhm, tak. Ano. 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 Je to tam. Dobře. Já věřím tomu, že teď misuju úplně milion secretů, ale je mi to úplně jedno, protože mě teď už fakt zajímá to zase co nejdál. Hele, skrytý obchod, kde je pes. Koupím si ho, i když nevěřím, že se mi povede ho dostat až do cíle. Nevěřím tomu, ale... Hele, někdy se zázraky dějí, ne moc často, ale někdy se zázraky dějí. Děkuji za hlavní zázrak, bych označil tenhle run, upřímně. To je podle mě největší zázrak z dnešního celého partu. Aha. To bylo blbost, ano, to byla úplná hovadina, jsem si uvědomil hned, jak jsem ho hodil. Ne, on vyskočil až sem, ne. Mhm. Dva životy, to je taky jediná věc, která teď jako trošičku kazí tento run. No jo, ale tohle je velký problém. No, dobrý, excelentní. Přesně takový hod, který jsem chtěl. Je přesně ta chvíle, kdy vám strašně chybí ta kapala, no ale my jsme ani neměli šanci ji získat, jsem neviděl jediný oltář za celý ten run. Ještě skoč trochu sem, prosím. Tak. Okej. Mhm, to vůbec není problém toto, to není ani trochu problém, vlastně to je úplně elegantní tady, to je úplně přesně co chci. Co tady mám sakra dělat? Dělej běž, yes, dobrý. Ale my jsme zase tady, co potřebuješ? Jo, ty bys řečil 50 tisíc, no, tak to bohužel jako úplně nemám, no. Ale jsme v Ice Caves. A to je dobrý. To je sakra dobrý. Nejenom, že jsme v Ice Caves, ale my jsme v Ice Caves z prvního levelu. To je něco, co bylo nemyslitelné v prvním partu této série. Ale teď už jsme tady. Teď už nás nic nezastaví, no, jako určitě nás něco zastaví a myslím, že to nebude mít asi dlouho vážně, no dobře, jsem úplně nechal, se chtěl se tam do toho exitu, já nevím, co ten exit dělá. Ale bohužel do exitu se nedostaneme, dobře, no. Já asi můžu skočit jako sem dolů, ne? Myslím, že můžu, ale můžu přeskočit tam tu sekci s tím Yetiem. A to je excelentní tady toto je plán. Hele, pes. Tak kompas v Ice Cave je stejně dobrý jako v jedničce. Možná ještě lepší, protože takhle vám umožní fakt projít skoro celý ty Ice Cave, aniž byste se vůbec jako museli snažit něco dělat. To je úplně fenomenální. No jo, no. Tak Ice Cave za náma a jsme v New Babylonu. My jsme reálně v New Babylonu v jednom ranu. Tohle je jeden run, vážení. Tak a nyní máme i možnost jako se ho trochu prozkoumat, ale asi moc ne, protože tady je takových věcí, no to je strašný. No tady něco jezdí nahoru a dolů, a to fakt asi jezdí jenom nahoru a dolů. To asi nic jiného nedělá, jsme to vypadá, že to nic jiného nedělá, to je dobrý. Nevím, že tady všechno ostatní tady něco dělá, což už tak dobrý není. Zatím jsem neviděl jedinýho nepřítele v celém tady tom levelu, to je hodně podezřelý. Že přijde tyho nějaká zrada. Věřím, že tady bude nějaká zrada. Nevím kde, ale někde určitě přijde. Aha. OK, co to sakra je, dobře. Mám bomby, takže já asi ty bomby, tohle je jenom critter, že jo, to nic nedělá, jo, dobrý. Ale můžu využívat mých 30 bomb, reálně můžu využívat mých 30 bomb, abych se dostal někam dál. Protože já se bojím tady dělat cokoliv jiného, než prostě jít dál, co nejrychlejší cestou a kašlat úplně na všechno. Hele, oltář, no, to je první oltář, to je super. Je tady nějaká subsekce, takže já zkusím... Jo, to vím, co je tady to. Ale protože tam je 40, ale ten chci každopádně. Ten je zadarmo, ten si vezmu. Tohle vím, co je, to je pro ultimátní ending a... Ten nás rozhodně nečeká. Hodně dlouho nás ještě nečeká. Fajn. Co
Tam se ale čeká, je zatím stále pokračování tohoto runu. Nevím ještě, jak dlouho to bude trvat, asi moc dlouho ne, ale zatím tento run pokračuje. Minimálně ještě další tak minutu. Možná není jak minutu, ale tu minutu bych ještě chtěl vydržet. To si říkám i v jiných situacích, než v této hře, že bych chtěl ještě minutu vydržet, ale to je teď úplně mimo kontext nepodstatné. Já normálně to kašlu, já se prostě probombarduju dolů, mě to nezajímá. Já nebudu tady tyjo, se snažit o nějaké excelentní play, když se prostě můžu probourat dolů a neřešit vůbec nic. Co se tady děje, tady všechno vybuchuje, já vůbec ani nevím, co tady vybuchuje, ale něco tady vybuchuje všude. Tady ty koule mě docela štvou, to si taky říkám i v jiných situacích než v této hře, ale to je taky teďko úplně nepodstatné. Aha. Ještě máme 25 bomb. Ještě furt mám 25 bomb, takže dobrý, nezájem, tak, excelentní. Let's go, level 6-3. Dobře, tady se něco začne dít, já myslím, že tohle bude naše konečná. Co to sakra je za hnus? Nevím, co to je za hnus, ale určitě to umí proděravit skrz level a to se mi teda vůbec nelíbí. Okej. Já za tolik bomb nemám, abych se tady mohl jako dovolit probourat úplně všechno, ale dokud to bude vycházet, tak to budu využívat. Aha. Ne! To už si myslím, že to rozmáčkne. Dobrý, jeď. Ano. Ježiši, co to je? Jo, ono to umí mířit. No tak to je úplně perfektní teda. Teď mě to malem rozmáčlo, toho bylo těsně jako svině, okej. Vlastně, co se tady děje? To je strašný. Se to zabil, fajn. Co to je za chaos tady, tady prostě se děje milion věcí. Okej, tamhle je pes. Tady to umřelo, to je dobrý. Dobře, pes už není. Nebo to se vyjde nahoru. Dobře, by to proděravilo cestu skrz dolů. Okej, tamhle je kuře chci určitě. Těžší, tady je strašně moc věcí kolem toho. Už jenom 20 bomb. Jako jenom, to je jako hodně, jo, ale... No, to sice je hodně, ale tady je taky hodně věcí. Tamhle je exit. Ne! Co se to stalo? Je vůbec reálně, co se stalo. Ale dobrý. Žiju. Nevím, jak je to možný, ale žiju. Oh. Já jsem někam došel. Já jsem došel k finálnímu bossovi této hry, teda základní trasy. No jo, jenomže teď jsem v high, protože já vůbec ten, co teď mám dělat. Jako jsou chvíle, kdy nevím, co mám dělat a teď reálně vůbec ten, co mám dělat. Okej, on to něco dělá. Okej, ono mi to odhodilo, fajn. To asi jsem neměl jako pod... Ježiš, ne! Můžu potom házet bomby? Asi nemůžu, co? Já potom nemůžu házet bomby. Dobře, no tak co mám sakra dělat, když potom nemůžu házet bomby, ale... Co to je? Můžu to švihnout? Ne. Je on to by vyvolal další nepřátelé, aha. No počkat, jak tam porazíš, když nemůžu házet bomby. Takže mě můžu jako jet po těch, po bublinách, to je úplně excelentní. Můžu potom házet UFA, ale to asi není úplně ten plán, který by měl fungovat. No jako já jsem docela vaj, co se tady ještě, můžu lítat na bublinách, to je jako dobrý no. Asi to můžu dostat jako zasáhnout to nebo? Ne, to taky nedělá nic. Možná má to mám hodit potom... žezlu? Aha, já jsem reálně nevím, jak jsem umřel. Upřímně vůbec nevím, co se teďkon stalo, ale umřel jsem. Ale, vážení a milí, tohle je progres, který se zapíše do historie. Já jsem se dostal reálně k finálnímu bossovi této hry. Takže vážení, tohle bylo se rozhodně zaslouží like, komentář, odběr, členství na kanále, super díky, všechno si to zaslouží. Dámy a pánové, tohle byl další díl naší krásné série Spelunky. Příště... Reálně ani nevím, co nás čeká. Příště se pokusím prostě porazit tohle bossa, já se zkusím, jak ho mám porazit, protože já vůbec nevím, co tady mám dělat. Takže do příště si to najdu, jak ho mám porazit a příště teda asi jí a příště ji porazíme, vážení. To bude hlavní cíl příštího partu, porazit tady tu zrůdnost.
Tak jo, mějte se krásně, uvidíme se příště a zatím.